V sobotu 10. ledna se ve sportovní hale na Cukrovaru střetly mladší žačky basketbalového klubu Kaučuk Kralupy s celkem Brandýsa. Domácí hráčky prokázaly velkou suverenitu v tomto zápase a vyhrály neuvěřitelným výsledkem 91-0, po poločase 48-0. Jejich soupeřkám z Brandýsa se nepodařilo získat jediný bod. Druhý zápas s tím též soupeřem vyhrály naše žačky 70-6, po poločase 38-2. I to je skvělý výsledek. Blahopřejeme děvčatům k vítězství a přejeme další úspěchy. Ten týžden v podvečer se hrálo kralupské B družstvo mužů mistrovský zápas s Českým Brodem, ve kterém zvítězili 91-74, po poločase 42-42. O den později se hráli muži zápas s celkem Čelákovic. Naši hrající v modrých drezech vyhráli 68-62, po poločase 34-22. Ve středu 13. ledna se hrálo naše mužské Ačko ve žlutých drezech důležitý mistrovský zápas s obávaným celkem Litoměřic. Přestože v prvním poločase prohrávali naši v jednu chvíli o 14 bodů, nakonec zvítězili v poločase 38-36. Ve druhém poločase se jim už dařilo lépe a tak celkově vyhráli 91-57. V sobotu 17. ledna se hráli dorostenci mistrák s Pečkama a prohráli 43-66, po poločase 17-36. Naše záběry pochází z neděle 18. ledna, kdy dorostenci hráli s celkem Poděbrad. Tento zápas chlapci prohráli těsným rozdílem 3 bodů, a to 45-48, po vítězném poločase 36-34.